Svina u České Třebové se opět po roce stala dějištěm akce pojmenované Svinský kros. Již 15. pokračování tohoto běžeckého závodu přilákalo na 170 příznivců tohoto sportu. V odpoledních hodinách závodili na kratších distancích děti. Ty nejlepší z nich byly následně oceněny na stupních vítězů a poté již nastal čas na hlavní závod. Hlavní závod se běží na 5,4 km, to znamená 6 okruhů po 900 metrech. A ačkoliv se to zdá, že to je lehoučkej závod, krátkej, tak na ty trávě to je neskutečně těžký. Zvítězil Filip Závěský z Iskarexu Česká Třebová s časem 19 minut a 25 vteřin. Dneska byl to, řekl bych, solo závod, tak jsem se snažil jako na sebe tlačit trochu, aby to byl nějaký výkon. Se mi úplně nedařilo, ale jaký divný počasí. Druhý skončil Jaroslav Tlapák z hokejbalu Česká Třebová a třetí Radek Hejl hájící barvy Bencel týmu Ústí nad Orlicí. První ženou v cíli hlavního závodu byla vyslankyně Iskarexu Česká Třebová Lenka Dušková s časem 24 minut a 35 sekund. Začátek byl hodně rychlý s Denisou, ta to vzala opravdu z gruntu, pak se to začalo trošku zpomalovat. Druhé kolo tak nějak už bylo lepší a třetí kolo jsem předběhla a pak už jsem to jenom udržovala. Druhá doběhla Barbora Nováková ze Sokolu Kunvalt a třetí Denisa Kozáková z Hvězdy Pardubice. V minulých letech byl součástí svinského krosu také lidový běh. Ten byl letos nárazen kategorií příchozí. Příchozí jsme letos udělali poprvé, protože jsme tady oni měli vystoupení travesty show a oni se naparovali, že to by uběhli taky. No tak jsme udělali původně lidový běh na 5,4 km taky, ale pak jsme se slitovali a říkali jsme, že polovička, že jim bude stačit. Po doběhu následovalo slavnostní vyhlášení a doprovodný program.